Strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Tak nejdříve se musíme zorientovat na téhle číselné ose. Vidím tu číselnou osu, která je od nuly a pozor do 100 milionů. Takže to je podobná osa, jako v úvodu téhleté stránky. Čili tady co co znamená delší čárky když je to 100 milionů takže to je po 10 milionech takže tady si připíšu i když to nemám určovat 10 milionů tak tady by bylo 20 30 40 50 60 70 80 90 100 milionů. Ale my máme určovat vyznačená čísla na té číselné ose. Takže začneme tím Ačkem. Jo, ale to jsem si řekl jenom. Delší čárky, ty kratší čárky budou teda, když tohle je 10 milionů, tak ty budou po milionu. 1 2 3 4 5, čili zde je vyznačeno číslo 5 milionů. Nezapome nezapomínám na ty mezírky. A já si myslím, že tohle je docela jednoduché cvičení, takže si přerušte video a zkuste ta čísla někde na papír napsat a za chvíli se sejdeme a porovnáme si řešení. Tak máme hotovo. Video opět spuštěno, tak jedeme dál. B, 10 milionů a tady je 5 čárek k tomu, takže 15 milionů. Takže 10, 24 milionů, 30, 42 milionů. 42 milionů 50 61 milionů přesně 70 milionů a teďka 70 a je to skoro 80 bez uh, milionu takže to bude 79 milionů, 80, tady je 90, takže 89. 89 milionů a ještě jeden, 98. 98 milionů. Tak, takovéhle řešení jsem vytvořil já. Srovnáme 15, 24, 42, 61, 70, 79, 89, 98. Bezvadný. Máte to také? Tak, tak to je skvělé. No a co vy můžete udělat? Vy si můžete udělat tak podobnou slepohou číselnou osu do 100 milionů, no a vzájemně si můžete ukazovat, vyznačovat nějaká čísla a budete říkat, o jaká čísla se jedná.